Takže, čau, já jsem Matěj. A čau, já jsem Lili. A my vlastně u tohoto videa a dneska tu máme video z jaké minihry a kde jsme? Dneska jsme na serveru Survival Games a máme tady minihru Build Battle. Ano, už jsme ve hře a... Hrajeme teda proti Hamburger. Sobě. Hrajeme teda proti sobě. Jo, přesto byl jediný... Hej, mám pocit, tady strašný speed. Jak vypadá hamburger? Normálně. Jako já už jsem ho dlouho neměl. Čeho to postavím? Jakože pomoc? Tak počkej, tak základem je nějaká houska, to asi víme, to jako nám je jasný. A udělám to asi za hardened, takhle je to houska, že bude tmavá houska, tak nemůže to být světlejší. Hamburger, pak je základem maso, pak tam jsou nějaký rajčata. Mhm, já už tam... teda stavím spodní housku. A pak tam je... No krása! No... Akorát nevím sice, jak je to poskladaný třeba, co je třeba na spod. Já už vím, jak to udělám. Teďka vidíte, pokud jste už poznali to, co mě napadlo, tak napište do komentářů. 4,5 minuty do konce. Jo? Napište toto do komentářů, pokud jste poznali, co stavím. A napište k tomu to, co stavím. To mi rozměrově nevychází, ale musím s tím vyjít. Tak. Okay, nebude to asi tak, jak jsem si to představoval. Jako já se vsadím, že ještě nějaký čas určitě zbyde. Takže. Já už mám teda základ postavený. Sice jsem nepostavil ani jednu věc z hamburgeru ještě, ale to je taková drobnost jenom. Aha, to máš brzo postavené. Já už jsem skoro v půlce. No já jsem jako nepostavil ani jednu věc, která by jako spočívala s tom hamburgeru. Spíš takový doplněk, jo. Což je špatný začínat doplňkem, ale co už. Máš dvojtej nebo jakože nějaký normální hamburger? Normální hamburger. Jo, sýr ještě tam patří. Ten já už mám. Ten. 2 minuty? Mhm. Nebyly tam 40 minut? Před chvilku tam byly, no. Neutíká jim ten čas na těch SGčkách nějak rychle? Ne. Já už mám hotový hamburger. Já vím, jak to udělám. Téměř. Co to bude sakra divně? Ale co už. Úplně trochu nestíhá. Jakože s tímhle rozhodně vyhrát nemůžu. No ty pytle, no to musím říct, že je doopravdy nádhera. Když já v podstatě teďka kopíruju tvar tý housky jenom o blok dál, ale... Kamo. Cože? Ne. Tak tohle skončí fiaskem. Já jsem stihla udělat ještě provizorní talířek, jakože. No to je ta věc, kterou jsme se zabývali na začátku. Tak to já jsem ho postavila normálně na zemi a udělala jsem ironovou podlahu. Jo, tak já mám takovej hamburger na půl. Jako já se vstadím, že ještě nějaký čas určitě zbyde. Okay. To je very bad. Já nevím, very bad. Jako, chtěl jsem říct, že já si asi nezasloužím s tím mojím výtvorem jako dávat very bad, jo, ale tady tohle fakt co je. Jako já to nemám nejhorší. Ne, ale vypadá to dobře. To lekla. Tomu dám oka, jako. Ale mám tam skoro ty samé barvičky, tam tu zelenou a tam žlutou, mám tam červenou. Mně nenapadlo to dělat z vlny. Mám tam hnědou, no. Já jsem to dělal všechno. A ten hamburger jsem dělala z téhle terakoty, nebo co to je? Já jsem to dělal všechno z toho. To je tvoje? Z toho, no jo. Dobře, nestího. Ne, já mám moc velký, no. Hm. Tak už vidíš můj, tak pak mi co můžeš říkat. Dobrý. Tak vyfoceno na miniaturu, dobrý start. Dík. To je prosím. To je sakra dobrý. To je moje. To je dobrý, jsem tomu dal epic bez toho, aniž bych věděl, že to je tvoje. Já mám skoro... Vinka nahoře. Já, v pohodě, chápu. Já jsem skoro tam zvládat batny. To už máš jedno. Čekaj, co to je to? No? Co to je toto? Vypadá. To se snaží vypadat jako hamburger. Toustový chleba, který se rozšiřuje. Aha. Ale naopak toustový chleba spíš. A je to vyplněné zeleným potravinářským barvivem. Juuu.
Tak to je pěkný hamburger. Jako jo. Housku, no. Já tomu dám epic. Já jsem tomu dala nice. To je fakt rostop. Nemám na miniaturu sra. Tak, pojď. Chybí mi trochu sice dole ta houska, ale... Tak a jako ona tam je. Můžeme zkusit, jestli tam jsou dua. Můžeme zkusit, jestli jsou dua. Ale... To vypadá jako na OK, no. No, asi tak, no. Jako dřevěná houska, no. Tak chápu, jsme v Minecraftu. Tady jde všechno. Vypadá trošku jako logo damage rád. A tak to je logický, protože základem je hamburger. Stankong. Vypadá to dobře, jak je to takhle. Sice to mohlo být to není, Nelo, to, ne, práce. Nelo, to není Stankong. Oh, yeah. Oh. Jsem vyhrála. Kurtle. Želva, že jo? Jo. Takže já bych čum. Tady někde bude tělo, jo? Takhle. Já udělám, já udělám tu nejdůležitější věc na světě. Takhle bude želvička, no krása. Takhle bude tělo, jo? Můžeš to začít vyplňovat a podle těch okrajů to dělat, ale je to zaoblené. Hej, ty bys si mohla být inženýr. Já vím. Prosím, začni ho vyplňovat. A jsme si jistí, že je celá zelená? Nemá tam nahoru nějaký černý spodek a nohy? Ona má... Ona leží, to je mařská želvička. A jo. Vodu. Takže my tady uděláme prostě krunýř jenom s hetkou. Tady možná jednu nožičku bude vyčumovat. Co to je? Noha, vole. A jo, mají zelenou? Jo, má. Ne, víš, želvy mají černé nohy. A jo, tak já už budu vyplňovat krunýř. Sice má jednu nohu jinou než druhou, ale to nevadí vůbec. Pál. A tím obličeje musíme zapůsobit, takže musí být nějaký cute. Mhm. Bude. Ještě tak mají tu ty banery. Ještě zadní nožičky. Mají tu ty banery pořád? Mají, tak se potom ještě tak vytvoří nějaký banner. Očiček. Počkej, kde je hetka? Tam u těch velkých nohou. Aha. To kdybych věděl. Ty vyně si ten spít. No já si, už mám taky. Čím napište do komentářů, jestli to nejde nějak vypnout. Jo, ještě ocásek. Na tak, že vy mají ocásek. Ale no, no. Ten krunýř bude tmavý, tohle už ne je ta vrstva, co děláš, to bude tmavé. Možná tahle ta vrstva, ale bych to stmavě zelené. Ale Ondřej, ne, prosím. Ondřej! Teď se tebe ohluchnu, já přísahám, že se tebe ohluchnu. Sereš mě. Zaoblené kraje, vole, a teď začni nahoru. A taky takhle zaoblené kraje! Tady bude někde prostředek té želvy. Tohle má krk, prosím, pěkně. Okej, okay, udělí tam třeba i dva krky. O, tak to je cute ta želvička. Někdo mi píše, Pokémoni. Já ty banery nevidím, Ondro. Ne, takže já musím udělat, jo. Mhm. Ok, takže bílej. Ano, click to create. Počkej, to je jako všechno. Jo, add patterns. Takže já poprosím toto. A tohle není špatný, ale ty banery na tom budou asi líp, no. Au. To je cute. Počkej, to je přesto. Já vím, to potom smažem. Já ti to nechtěl rovnou hodit, ať se s tím pak nemusím spát. Takhle? Hezčí to bylo na druhou stranu, když se koukala jenom. Takové jako škol. A to vypadá dobře. Jako já vím, že ten... Krunýř z těch želv je jako tvrdý, ale že až tak? Žába. Takže fotíme. Bunker. Já jsem nechtěl hlasovat. Proč to fotíš? Stejně na miniaturu, půjdem to. Jo, tak to je mrtvá želva, prosím pěkně, nebo stojí na zadní? To vypadá jako žába. Ne, počkej, to je to, to vypadá jako želva ninja. Mm-hmm. Tak tomu dám OK. Mm-hmm. Mr. Pepper a God Papaya. Kámo, legendary normálně. Ale je krása.
Ta typek dal legendary a tady nějaké pupy vidím. A on to stříhá, tak nic. Dal OK, nice. Tohle není úplně nejhorší, ty, jako je to pěkné, dám tomu OK. Jde to, ale dře to. Ty modré oči jsou také zvláštní, no. Ta černá vypadá možná líp. Určitě vypadá líp. A tahle byly za vody, naše nalízá do vody. Jo, se, to jsou želvy ninja. Tady se to nestihlo, ale dám tomu OK. Kdy? Tak, tady mám... Tohle je hnus, to je fuj. Co to je? To má být jako želva? A toto je želva ninja, ano. Ano, tohle je Rafael, akorát mu nestihl dodělat masku. Prosím, pěkně prosím o fotku Rafaela z želvy ninja. Rafaela. To chceš, jo? Jo. Krasně měl asi týpka před sebou. To je velký dne, jo, jasně. Jo, tohle... Ježiš. Já nevím, jako jestli želvě hoří tak zapálená do toho železa do té vody, že už jí z toho hoří oči a normálně jí zkamenělá huba. A má slime nohy. Tak taky zla... Tak na fencech. Tak to je třeba to... Tady je naplno to samé a... Mám to OK, jako... Kde má nohy? Kde má nohy? To skoro nemá nohy. Tak to leží. Ano, až je taky ležela a měla nohy a měla... Tak má je tady to rozdělené na tom mapu. Tohle je želva jednodruhová. No už je tak. Very bžat. Very bad. Bžat bad. Bžat bžat. To je nějaké malinké, ale nevím, jestli to má být jako ocas nebo hlava tohle. Drž tak... hubu už. Tohle je dobrý, jako je to... Jo, okej. Okay, no. Auto. Brm brm. Elizabeth a Hurweis. Tak já ale... vyhrát, že podle mě jsme měli zatím nejlepší stavbu. To je tak jako nice, ale jo. Nejrostomilejší. Mně tady se nelíbí ten bedrock, to ne jako. Hot Wheels, zelený člověk klečící, s vyplazeným jazykem. Třeba. Takový modrý, víš jak. Tady prší, půl hodinu jsou se jebal s vlajkami, i já jdem to tu do ryti. Nefunkčná PewDiePie. Půl hodinu jsem se jebal s vlajku. Půl hodiny se to nehrálo. Já to jako, a s jakou vlajkou? To s vlajkami, on to měl asi nějaké vlaječky, které jsme neviděli. Jedeme šrot, jen... Krip. Tohle vypadá jako přejetá želva. Ale to je, podívej se na to z vrchu. No a já to vidím, že to má být ta želva od creepa, ale to... Okej, okay, tomu dávám. Někdy upřejo. Ten typik je hezký, ale tady hlavně tam má želva, že? Aha. Ty vlastně. Já jsem věděla, že vyhrajeme. Máme co prosím? Tak jdeme asi na poslední hru. Tak, co máme? Téma camp, kámo. Dej tam trávu a dala bych tady velký stan. Tady se můžeme úplně mega vyřádit. Opíkání špekáčku, Ondro. Ano, táboráček jsem měl v plánu, ale hlavně, kámo, takové malé stanky nebo chaty. Úplně malé, mini... já jsem tady chtěla dělat velké, jeden stan. Právě, že hodně malých, hodně stromů a pak takový táborák. To bude hrozně malé, chápeš? Já jsem si představovala, že takhle třeba jeden shooter na toho táboráku. Tak jako, ne úplně malá, tak jako střední, víš jak. Jako... Nejmenší možné rozměry, co půjde, ať to, a se do toho dá chodit. Ach jo. Oči mě bolí, co to je? To bude ten táborák. Já jsem nemohu ani zatáčet. Okej, okay, tak já jdu vysázet stromy. Ježiš, postavě radši ruč nějaké větší, to máš velký táborák. To je základ. Postavit stromy. No to je až moc velký táborák. Máš velký táborák, chápeš, já jsem tady chtěla fakt velkého týpka. Stačí takový strom? Nezapomeň, kdo dvakrát vyhrál. Asi bych na tvoje rady měl dávat. No, takže já chystám dřevo na chatky. Tak já si myslím, že tady těhle dvou typů se budu držet. A ty se nevidíš, ale ty to nepřežiješ, ne? A ještě fancy bych poprosil. Danke. Říkám fancy.
Danke. Já jsem se koukal na vlog Giovanniho Ricciho. Ten se superstar. Jo, jo. A tam ten Timotej nepůsobí jako úplnej Ne asi. Kokos. Ale jako k týtelce tak působí. Oj. Oj, aha, ok, beru. Zapínám režim kurva ohondro pohní. Já jsem nemyslela tím oj. Ale nevyšly ti bloky. Chápu, je to správně. To oj. Kurňa, ten spíně sere! Mně taky. Člověk chce poslat blok a uletí 4 metry daleko. Tak to bohužel ne, no. Juj, 2 minuty. Upsík. Jakože upsík trošku, no. A malá chatka proti takému velkému ohni, aha. Mě taky. Jako, teďka to využívám. Takže potřebuji proletit rychle za tu chatku, že? Takže poprosil bych nějaký glasy. Danke. To nevypadá zase tak hrozně dle mého. Hodím tam coal bloky. To známe z mapy. Dveře. To, že ta chatka nebude mít jako pořádný interiér, to už vyjde. To už je nějak jako jedno. Tak, teďka ji udělám přesně na opačný způsob. Tak, máme pár vteřin dokonce, už tam nebudu nic přidávat, to nevypadá nedodělaně. Jako low budget chatka, no a to už. To asi ne. Co si budem? Tak, vypadá dobře a já jsem malem dal bet. Tak, kokon, četl ikon už. A Ester nějaká, neznám. Kukon, ne kukon. Co kukon? Jakože... Co to tady je za trubku? Na testát. Kde? Tady je to z vrchu, tady je nějaká trubka, co tady vedou. Já jsem nehlasoval, kurně. Kurvajs. No, naše, no. To je naše. Takže dobrý. Ještě dobrý. Jde to. Noha není nejhorší a pak... Počkej, to jde otevírat ty dveře? Jo. Jo, tady jim to trochu chytlo. Ups, tady voláme hasiče, jako do záp, jako. Jako nebylo to úplně nejvíc povedený kemp, co si budem? Mexit. To jsou libánky. Jo, tak tohle je... Tohle je set. Vypadá trochu jak ta želva, no. No? Je jinak zbarvená a rozpásla. Ty vem, už učíme 40 minut. To mám na minutu. Tak, to je... Co? Hej, jakože... OK, no. Tomu říkáte oheň, tak to nemá být oheň, vole. Tak to nemá být základem oheň. Protože 2D nemám rád. To je pravda, jakože OK. Ten oheň se mi líbí, jak vyřešili. To není. No vidíš to, tak co se hádáš? Pekne. Mně se líbí, jak vyřešili ten oheň. To fakt jo. Ale jako to jsme to... kolem toho mohli dát tyhle partiky, já jsem na ně úplně zapomněla, že tam jsou takové. Já taky. To je fakt želva. Mě všichni Majko. To je jak zapíchla želva. Okej, okay, no. To čo je? Čo je? Já jsem myslel, že mrtvá želva, ale já radši budu držet hubu s naším, co jsme nastavili. Vítí oheň jako stan. Ano. Vůbec úplně stejně. Vypadá no, dobře. Nice. Ten Kira nice. Dřevě. Ten nice, braško. Sekra větší než stan. Sekra větší než stan, tak co už, no tady jsme naše postele rozdělení, pro kulky a pro luky.
jdeme si zapalat. Co? Jsme mohli zapalat do lávy. Láva, fuj. Voda. To je grut normálně. Ale hoří mu strom. Tomu dám nice, protože já jsem... Protože byly i lepší stavby, které jsem ohodnotil jenom nicem. Oběšenec. No ten... jakože ej, ok. Do tohohle stranu mi naprší, ale když to vím. To je mé vyjádření k tomuto. Ok, jde co? Oheň mi vyhasl. Jsme 14. Juj. Z 16. Jej. Takže to bude to všechno. Ale nezapomeň na to dávat like. Neskakej, já mám Optifine. Zimuju. Zapněte odběr, protože víc jak 70% z vás ten odběr nemá, což je špatný. Ano, to je velmi špatné, vidíte, jak je špatný. Taky můžete i na náš Instagram, že jo? Juj, to nesnáším. Můžete i na náš Discord, který máte popisku. Ano. Takže se mějte. A čau!